Dámy a pánové, vítáme vás u dalšího dílu Rozehry. Dneska je naším hostem Pavel Drexa, hráč NFK Karvina. Ahoj. Čau, ahoj. Ahoj Pavel, vítej v Rozehře. Já si chci zeptat, jaký si vezmeš tým? No, jakož se mi poslední dobou líbí, jak hraje Tottenham, tak ho vyzkouším, jak hraje ve FIFA. Tottenham to zkoušel i Petr Švancara tady u nás. Mu to nevyšlo. Dopadlo špatně. Tak doufám, že dopadlo trošku. Snad tě nepostihne stejný osud. Máme to na koho svíst. Nějaký hráč v tom Tottenhamu se ti líbí? Víceméně se mi líbí obránce, co hraje Vertonghen, Belgičan. A ten je hodně dobrý. A chceš si nějak měnit tým, nebo jdeme na to? Já myslím, že nepotřebuji, jdeme na to. Tak jdeme na to. Okay. Ty si někdy takhle zahraješ FIFU, nebo to necháváš mladším? Nechávám to mladším. Občas dřív jako jsme občas hrávali na soustředění, co si pamatuju. Ale už je to fakt hodně dlouho a poslední dobou víceméně na to není čas, nebo moc nehrávám. OK, pojďme radši k tomu pravému fotbalu, který nás všechny zajímá. Od kolika let hraješ fotbal a jak jsi se k němu vůbec dostal? Já hraju myslím od 7 let. Hraju fotbal a dostal jsem se, protože jsem z vesnice, bydali jsme kousek od hřiště a když jsem byl malý, tak mi to docela šlo, tak mě taťka přihlásil vlastně v Prostějově na fotbal a tam jsem chodil od 7 let. A přehodně štěstí do zápasu ještě. Jo, děkuju, bude to potřeba. Jo, to určitě. Poměrně, ty jsi teda začínal v Prostějově a pak jsi už přestoupil do Sigmy? Jo, přesně tak, já jsem hrál vlastně v Prostějově do svých 15 let. A potom jsem přestoupil do Olomouce, kde jsem vlastně se dostal do Ačka a přestoupil jsem tady nějakých 6 let nebo 7 celkově. A byla to pro tebe velká změna? Jako určitě to byla kvalitativně to byla velká změna, ale musím říct, že vlastně prostě je kousek. Víceméně jsem stále bydlel u rodičů, akorát jsem dojížděl, takže jako nebylo to zase nic jako hroznýho. Takže v pohodě. A říkal jsi herně, jak se to projevilo třeba na tvý přípravě? Na mý přípravě? Tak musel jsem se ve všem zlepšit, že? Protože tady jsem se dostal k lepším klukům, musel jsem se vyrovnat, takže v tom asi byly ty největší rozdíly. A začátku mi to chvilku trvalo, ale potom jsem se začlenil a podařilo se mi dostat až do Ačka, takže jsem si přát. Spousta mladých hráčů v tom období po 15 do těch 20 s tím fotbalem často končí, je v tom alkohol prostě a takový ten mladický život, neměl s tím problém, nebo jsi to překonal a vydržel si to? Jako tak neříkám, že jsem nějaký svatý, to určitě ne. Párkrát jsme klukama zašli, myslím si, že k tomu i to hodně patří, hlavně v české kabině. Zažil jsem spoustu srandy, tohle včas jsem se to nevyhýbal, ale říkám, prostě k tomu patří, byl to v nějakých mezích občas, takže... Jak se říká, o tom to je. Přesně tak. Ty jsi v těch mládežnických kategoriích taky nastupoval za výběr české reprezentace, s těma jste taky občas zašli na pivko, nebo? Víceméně tam na to nebyl čas, jsme přijeli každý ze svého klubu v pondělí, že jo, ve středu většinou se hrál zápas, takže na to nebyl čas a tam jsem se čistě soustředil na fotbal. Tvým velkým úspěchem v tom reprezentačním dresu byla účast na mistrovství v Egyptě v roce 2009, jak na to vzpomínáš? Jo, bylo to úplně super. Bylo to vlastně mistrovství světa. Hráli jsme proti Brazilcům, Austrálii a vypadli jsme nešťastně, myslím, ve čtvrtfinále s Maďarama na penalty. Takže jako bylo to super, fakt obrovský zážitek, byl jsem rád, že jsem tam mohl se dostat. I když jsem tam odehrál, myslím, dva zápasy jenom, ale i tak to bylo prostě paráda. Jako. Ale to jsi proti komu jsi tam zahrál třeba? Já si pamatuju, že za Brazílii hrál Douglas Costa, co vlastně působí v Juventusu byl poslední dobu, já nevím, hráli v Bayernu, takže to bylo jakože super. Potom vím, že tam byli nějaký maďarští kluci, kteří to dotáhli daleko, ale přesně jména si nepamatuju, ale
Bylo to jako fakt super. Cítil jsi třeba pozornost, že se tady o to zajímá český prostředí, nebo myslíš, že to je až poslední dobou, že si o ty mládežnické mistrovství ta veřejnost víc zajímá? Bylo to, protože to bylo mistrovství světa, takže to bylo hodně jako sledovaný. Vím, že to bylo v televizi, byl skoro každý zápas určitě. Takže to bylo hodně sledovaný tehdy. Pojďme zase zpátky k Signě. Bylo pro tebe těžký prosadit se mezi dospělý chlapy, nebo jsi to zvládnul v celku jednoduše? Myslím, že ty začátky byly těžší. Já jsem vlastně začínal, když už jsem hrál za 19 dorostu, tak už jsem začínal hrát jakoby za chlapy. A určitě ten rok mi to trvalo, než jsem se s tím srovnal, než prostě ten fakt ten rozdíl je velký. Takže určitě to trvalo tak ten rok a po tom roce. Jsem měl štěstí vlastně, když jsem se dostal do Ačka, když se zranili nějací kluci na mém postě a prostě dostal jsem šanci v Ačku a chytil jsem ji tehdy za dva časy a podařilo se mi vlastně se dostat do ligy. A jaký to je pro mladýho kluka být v kabině plnej starých chlapů, nosil slahve, nebo jak to bylo? No tak určitě to tomu patří prostě, že jo, poslouchali jsme, nosili jsme věci, takže starali jsme se o všechny věci, co bylo potřeba na trénink. Ale jako mě to nevadilo, já jsem byl rád, že mezi těma klukama můžu být. My jsme vlastně tehdy hráli Evropskou ligu před kola, takže to byl super začátek a strašně rád jenom vzpomínám. No, to se chci právě zeptat, nastoupili jste i proti Evertonu v Liverpoolu ve fotbalovém městě, když jsi nastoupil na tom Goodison Parku, rozklepali se ti kolena? Já jsem byl tak mladý, že mi to bylo docela jedno, jakože musím říct, že kdybych možná byl starší, tak jsem na tom přemýšlel jinak, ale já jsem měl tehdy 19 roků, myslím. A mně to tak ani nepřišlo, jakože fakt mi to bylo celkem jedno, hrál jsem tam super, byl taky uvolněný a myslím si, že jsme tam hráli docela dobře, i když ten výsledek tomu nenapovídá, ale jakože ten výkon náš byl docela dobrý, takže jsem rád, že jsem si tam mohl zahrát. No a když jsme uzavřeli Liverpool Everton nebo Liverpool FC? Teďka díky Klopovi, tak se mi prostě líbí Liverpool. To samozřejmě rozumím, to je rozumný rozhodnutí. Tady máme po první poločas, já jsem tak 3/4 poločasu běhal bez bavlny úplně hodně kudník a jako nepřišel. Máš to tak i v reálu, že máš rád balón na noze? Jo, mám rád, když manča kombinuje a když hraje po zemi. A sice prohrám 1-0, ale určitě držení v míči mám. Držení, já se schválně podívám. 72%, tak to je neuvěřitelný, já jsem prostě furt jenom běhal někde. De facto mám větší štěstí. No. Tak jo, vidíme, co ty s tím uděláš, Honzo. Tak je tady druhý poločas a já nasázím ještě 5 gólů. To by se musel dostat prvně k míči, to jsem zvědavý. Hele, Pavle, ty aktuálně působíš v Karviné, hraješ tam už od roku 2015, ale na rok jsi odskočil do zahraničí, konkrétně do Azerbajdžánu, kde jsi hrál za Neftchi Baku. Mm-hmm. Jak se to stane, že jde fotbalista hrát z Čech do Azerbajdžánu? Vlastně bylo to, kdy můj kamarád tak tam hrál a později jeho spoluhráč se stal trenérem. A zháněl prostě na svou pozici, na pozici stopora, tak zháněl jako hráče Čecha chtěl a kamarádi doporučil a vlastně nikdy mu se sem dostal. A to Baku, to je jeden z těch top týmů azerbajdžánských, jestli se nepletu? Jo, určitě. Myslím, že loni skončili kluci na druhém místě, takže je to vlastně, dá se říct, že to je něco jako Sparta u nás, je to prostě nejstarší klub, jeden z největších historií a určitě bylo to i znát. A když jsi tam hrál ty, tak se vám dařilo jak? Měli jste nějaký hráč? Já právě když jsem tam přišel, tak Neftchi na to nebylo moc dobře. Byli jsme na 6. nebo 7. místě. A pozor, já jsem dal góla, 1-1. Tak možná jsem to s těma 5 gólama dopřeval. Já jsem takový, se neznám od začátku, ale jsem pozor, já jsem takový vůčník. Jsi s klukama ještě v kontaktu? Jo, určitě s cizincema jsem v kontaktu, i když tam se to strašně s těma cizincema se to točí, víceméně každý trenér si tahá svoje cizince nebo svoje hráče, kterým prostě věří, ale s těma hráčema tam zůstali myslím ještě 2 nebo 3 cizinci, takže jsem s nima ještě v kontaktu a občas si napíšeme nebo zavoláme, takže víme, jak se daří, jak to tam jako, jak se mají v tom klubu. No a jak to tam mají domorodci? Dostanou se do kádru nebo se tam... Jo, určitě, tam je vlastně kvota, že
že každý zápas 6 domácích musí hrát. Takže ti jsou úplně v pohodě a ti se do sestavy určitě dostanou. A naopak tam zvykalo, že nás tam bylo 10 cizinců, vlastně 5 mohlo hrát, takže my jsme se mezi sebou rvali o fleky a domáci byli v klidu. A jak na tom Azerbajdžánská liga? Třeba, že myslím říct, že s Českou to se porovná prostě nedá. No. Jako Česká liga tak je taková fyzicky hodně náročná. Hodně se tady hraje jakože souboje a je to prostě úplně jiný styl fotbalu. Když to ta azerbajdžánská je hodně technická, není tak soubojová a v tom je prostě největší ten rozdíl. V tom Azerbajdžánu, když se bavíme o fotbale, tam je určitě jiná mentalita těch lidí, jiná kultura, jak se s tímhle vypořádává? Myslím, že to byl rozdíl určitě, protože jsou vlastně muslimové. Nejsou úplně asi ultra jakože ti striktní, ale prostě díky té víře se jako vlastně mají Ramadán, skládali se díky tomu tréninky, aby kluci jako se mohli pomodlit a tohle, takže ten začátku ten šok byl určitě jiný, protože že vlastně se s tím jiný setkal a člověku to chvilku trvalo, než se s tím prostě žil. Takže bylo to úplně co jiný. A jak jsou na tom v Azerbajdžánu celkově takhle s infrastrukturou, jsou tam normálně? Já musím říct, že Baku je prostě top město, jo? Oni tomu říkají malá Dubaj a úplně to tomu sedělo, jo? Co se týče toho města, má to asi 5 milionů obyvatel, vlastně jestli se tam velká cena Formule 1, pořádají si tam obrovské akce, takže co se týče toho města samotného, tak je to jako prostě paráda. Ale to okolí, ale Azerbajdžánu, je to tak, že jenom to město je prostě našperkovaný, jak se říká, a to okolí zaostává podstatně? Jo, víceméně to tak je, no, jako člověk, když vyjel za to město nebo tohle, tak ty kulturní rozdíly byly určitě vidět. A co se týče samotného toho Baku, tak prostě každému doporučuji, jak se tam jde podívat a je to se jako hezký. Ale je tam prostě velký rozdíl, no. Tam většinou, když to řeknu blbě, tak jsou tam prostě buď bohatí lidi, anebo chudí. A ty jsi po tomhle angažmá v Azerbajdžánu ještě koketoval s hraním v Kazachstánu, ale z toho nakonec sešlo, co se tam dělo, jestli můžu říct? Jo, protože vlastně Karvina na tom nebyla úplně dobře po podzimu a mě končilo hostování vlastně v tom měvčí Baku a já jsem chtěl dát pokračovat vlastně v zahraničí, ale Karvina na tom nebyla dobře a majitel prostě chtěl, ať se vrátím a pomůžu prostě k záchraně, takže prostě z toho důvodu to nedopadlo. No. Jasně. A Karvina má za sebou sezónu, které jste bojovali o záchranu dlouho. A jaká byla atmosféra v kabině, když ještě nebyl jistý, jestli se udržíte, jestli... Jasně, tak bylo to ideální. Já jsem vlastně 3/4 roku promarodil, já jsem byl po prací za chvilovku, takže pro mě to nebylo ideální a celkově to klima vždycky, když se nedaří, tak je to takový hektický, takový jako nepříjemný. Ale naštěstí to kluci zvládli a dopadlo to dobře. Změnil hodně František Straka, když přišel? Musím říct, že jo, že prostě on je impulzivní, má prostě kouz o sobě, takže ano, díky němu se to prostě zvládlo. A jak ty jsi vycházel s Francem? Vycházíš? Normálně, jako s každým jiným trenérem, že jsem rád, takže kdyby tam nějaké osobní vztahy, jakože velký, každý trenér se drží odstup, takže vycházím s tím normálně jako hráče trenér. No, on s tebou udělal kapitána, hned jak přišel, tak jsi měl kapitánskou pásku. Byl to zodpovědnost? Udělal kapitána, nebo já jsem tam byl vlastně zástupce celý ty 4 roky, co jsem tam vlastně působil, takže spíš to bylo díky tomu, že já jsem do té doby vlastně byl zraněný a nehrál jsem, takže to byly vlastně takový dva momenty jako v jedné, ale bylo to asi jako takový přirozený. Mm-hmm. Ale a dáme penalty? Jedna, vidíš to, penaltičky. Dáme penalty. Nejseš nervózní tady z penalt? Ne, určitě ne, dívej, ten golman úplně v pohodě. Aha, koupeš penalty? Kopu penalty, ano. Jo, a jak to jde? Ale jenom na Fifi. OK, tak tohle to bylo stylový, já musím říct. Tak jo. Tak. Tak pojď do toho. Co jsi dále? A stále jenom moc, ježišmane. Ten kluk mi má cít noze. Ježko do očí. Kámo, jak si dělá panenka?
To ti teď nebudu říkat. Jsem to chtěl vyzkoušet. A teďka, ale já nemusím ani chytat, protože to poletí, teď to poletí zase nad, už to vidím. A, nešlo to nad, ale vedle. Ty kluci jsou nervózní. Vybral jsem si dobrý kluc, že budu chytat. Ale mám výborného golmana, musím říct, že bude fantastický. Kluchu, dej nějaký gol. Já už jsem dál. Dej druhý. Teďka to bude pomalý zase. Ale to je... To ne. Já nevím, nejsme to možná potrénovat před tým. Ach, ty či. Protože ze tří penál netrefit ani jednou branku. Nevím, Pavle, no. Ale máme tam Sona a ten je fantastický. Tak jsem vyvedený. A já jsem to čekal tak trošku, že... Když mi to letí doprava, doleva, já to kopnu doprostřed. No, vy jste vyhráli, jo? Jo, díky za rozhovor. Máte Ať se dali, dobrý každý.